Vyčerpané řidiči, požádám vás o doklady, budu chtít po vás občanský, řidičský a technický průkaz. Tady dneska jel poprvé mě a vůbec jako nevím, jako kam dole. Zatím hledajte technický průkaz, má na vás dvě věci. První, že jste nesvítil. Druhý, že jste pro zákazem vjezdu, jevíte známky, že jste pod vlivem alkoholu. Nějaký alkohol byl? Asi jo. Takže budete vyzván pro vedení rychlé zkoušky, ano? 3.01, 3.40. Nulaničko 6.5 Mendelovo náměstí. Jsme na zastávce MHD na kolejích. Máme zde vozidlo řidič. Vozidlo jelo bez osvětlení, pro zákazem vjezdu. B1 mimo MHD a řidič je významky opilosti. Tak, jakožto strážník městské policie vás vyzývá jménem zákona a vykonujete dechovou zkoušku. Takže budete po dobu tónu vydechovat, jo? Jak kdybyste nafukoval balónek, ano? Tak, můžete, jo? Tak, nadechnout a vydechovat. Tak, ještě, dobrý, děkuju. Tak, dechová zkouška je pozitivní, hodnota je 2,16 promile alkoholu v dechu, ano? Jaký alkohol jste vypil? Nějaký 2-3 piva, jak? 2-3 piva? Jo. A jak je to dlouho? Před chvílkou. Před chvílkou, jo? Zhruba? Jak před půl hodinou, ale no. Takže půl hodiny zpátky 2-3 alkoholický piva, no? Střed 01, 3.40. Druhá dechová zkouška, hodnota 2,15 promile alkoholu v dechu. Tak já vás poučím, v tento okamžik jste důvodně podezřelý ze spáchání trestného činu a to, že jako řidič jste jel pod vlivem alkoholu. Na místo jedou kolegové ze státní policie a bude to v jejich kompetenci, ano.